Já. Pohádka o sněhu. Ukážeš mi věci. Jo, uprostřed lesa. Tak, uprostřed lesa na baloučku, Sněhurka a 7 kloučků. Velkých jako pípaštěně, žijou si tam spokojeně. Když jednou těch 7 zmetků šlo zasplnit 5letku, na chaloupku kdo si uší, Sněhurka však nic netuší. Před chaloupkou stojí babka, v ruce hůl a v krosně jabka. A na hlavě z čepice vykukuje bradavice. Kupce, Rusko, jabko, rudé, když zamáhá, už nebude. Ber to jabko, Řekla můra. a nabal mi za něj bůra. Jabko přímo láká k sněhurka. Sněhurka jí dává 5 plus. Špitlatíško. Zakousla se, chválu pěje. Vše se točí, vše se chvěje. Mluvíš? Jo. Tiše hlesla, nakobral před síny klesla. Trpajzíci už jsou tady. Sněhurčiny bujné vnady. Ztratili svůj žár a teplo. Ožral se zas, pometlo. Je pak? Pytám. Jo, brumla předák, slzy roní. Mluvíš? Nevidím vlastně. On taky to má taky. Pozvíráme tady, vydám tam. Kremaci ne. Nech jí tady. Pojď se najít, čilhá mladý. Až pak máme jedu. Necháme ji u nás ledu. Otrávená prudkým jedem, obložená suchým ledem. Smrti krásnější než kdysi, v ledovcích zvýraznila rysy. Přešly roky, 7 zmetků, plní další 5letku. Na chaloupku, kdo si Pešák, hrozně mu to sluší. Otevřete, hola, hola. Martně do okénka volá. Nikde ani živá duše. Snad jsou snad hluchý. Praví suše. Klika cvakla. Dveře letí. Jinok vchází do dveří. Na kovralu dívka krásná, vlastním očím nevěří. Buď se. Padl. Jinok šeptá, políbil jí bílou líp. Dychla, špitla, líbej jí. Opakuj to dálně. Líbej víc a přidou se ke mně víc. Ulikuje víc a více, sladkých jako s včelím medem. Pak se spolu milovali. Obloužení
obloženi suchým ledem. Spláceni to není trpajsvíci se zazvrací. Se v chalupě děje, že se o základu běje. Šmudlu pošlou sobě zvěda. Vetracovi budíš běda. Zvěd už zpátky rychle běží, druhý dech popadá stěží. Chlapci, Sněhurka zase žije, avšak kdo si nám jí bije? Divné chvatky na ní zkouší. Brumla velí, hned z chaloupky pryč. Najde! Sněhurka však steky prská. Táhněte, nechá to mrská. Místo díků lásky vřelé, nakopla je do prdele. Přešly roky, na paloučku, dívka chová